Tak pojď, brachu. Je to na tobě. Dva nebo tři měsíce. Seš tady hezky pod střechou. A vzpomínáš na to, jaký to je brodit se blátem. Neboj. Já ti to připomenu. Trochu jsem vyladil bovdeny, aby mi držel víc volnoběh. Ale vypadá to, že to je parádní. Tak to nám zkusit, buldoka. Nevím, jak si poradí tady s tím mokrým hnojem. A já myslím, že on si poradí. Tak se koukněte, jak to dopadlo. Dělám to zhruba 10-15 minut. Nadržel jsem se u toho úplně hrozně. Samozřejmě sranda. Na to, jak ten hnůj je čerstvý, jak sláma a tak dále, tak se tam zapracovalo pěkně. No a teď to jenom přikryju plachtou, zakryju a pozemek je připravený na příští rok. A teď to tady bude pracovat. Jo? Pravil mi nebude prorůstat. Ale zároveň, když bude sněžit, pršet, cokoliv, tak voda se dostane dolů a všechno tam má prostě volnost. Takže hnoj se rozpadne a koukejte se, jak je to hezká půda. Už. A to bude příští rok hezčí, no, protože tam se přibylo, já nevím, o 30% hnoje nebo 50% hnoje a hnojiva, který ty rostliny nezužitkují. Jo? A já mám ještě meloun. Tam jsou tři melouny. Ach jo. Ne, ne, hlavně ne dolů zmeze. Ne, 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 ne. Tak.
třeba 17 metrů. Je to může 17 metrů. To by mohlo být, ne? Tohle. Co? Ale určitě jste zvědaví, čím přichytávám tu plachtu, jo? Protože ta plachta, to je hrozný prvý při větru, jo? Takže to přichytávám tady těma udělátkama, ale já jsem to dostal, známá si to udělala, je to z karisitě, jo? Známá si to udělala a že jako s tím vyvýší jahody, jo? Trz jahod, ale pak jí to nevyhovovalo a chtěla to vyhodit, tak jsem si to vzal a našel jsem pro to takovýhle využití. Tohle je jako super, jo? Že to takhle propíchneš, koukej. Jo, a drží to. A jako druhou alternativu jsem si udělal, to už jsem si dělal já, prostě vemeš prkno, provrtáš díru, takhle vemeš roxor, ohneš si ho, přitlačíš, jo, a prkno má třeba, tady to má třeba, já nevím, třeba půl metru, jo, a pak ti ta plachta drží. Ale to je jedno, já jsem stejně, protože mám tykon ty krajiny, tak já dám třesně na kraj, takhle krajiny, rajčata uklezená, v komputera, respektive do kompostu, slunečnice se půjdou taky, už jsou odrbaný, zbytek zbyde jak ptáci a já tady z rotavátoru připravím a asi se tady vytrhnou tady ty tři axamitníky, jo, to se vytrhá a nechaj se jenom támhle ty, zbytek všechno do kompostu. Takže takhle tady zpracuju, pak si rozhodnu se, jestli si tam přivezu hnůj nebo ne, aby tady byla pracovní plocha, to se ještě rozhodnu. Jo, ale ta zem už je tady krásná, fakt je pěkná, jsem spokojený. Paráda, paráda, parádní. A máme na příští rok, já přemýšlím, kdyby jsem sem nedal hnůj, že by jsem tady na to políče mohl dát česnek, dal bych tam piliny teďkon, ty by se rozpadaly. Jo, já to tak udělám, tady dáme česnek. Ale proč jsem tam dal piliny? Piliny se začnou rozpadat velice rychle, jo? A
vlastně na jaře už budou dávat živinu do půdy. Nemůžu sem dát hnoj, protože tady jsem se rozhodl, že tady budu dávat česnek a možná cibuli, jo? Takže nějaký cibuloviny. Takže čerstvý hnoj sem dát nemůžu, jo? To by se nesneslo. Takže teď to tady nechám působit a až, říkám, až vyškubnu tamhle ty věci a zpracují se ty porky a ty mrkve všechny, tak to tady celý zkultivuju, kompletně celý pozemek, jo, ještě odvezím to dříví samozřejmě.